improvizace na houbách. Dobře, tak můžete začít. Je houba! Tady je slizká tráva, tady jsem tam. Je houba. Je houba. Je. Tady je nějaká houba, vidíte to? Tady není jedna. A tady ta červená. Je tady jedová. No, houba to byla jedna. Je, ty máme posčítanej. Tak to si dělej. Pozor na medvědy, děcka, vyskytujou se tady. Hlavně jeden, takový hodně velký. Tady někdy teplo. Já taky myslím, podle mě to Filipek, on je takový krásný. O, já potřebuji kakat. To nedělá, bratři. Já jim to říkám. To je takový skopostý důvod.